Ahoj, ahoj, tady je O3T a v tomto videu si ukážeme, jak přepnout účet z původního MT5 Pro Cent účtu MT5 na nový MT5 účet. Tento účet přijímá pokyny z robota VV, který je v tuto chvíli připraven pro migraci. Jeho obchody jsou vypnuty a už budou fungovat jenom na tom novém. Takže toto je starý, toto je ta stará subskripce. Pokud ji rozkliknete, tak uvidíte, že se jedná o nastavení už vypnutého off robota VV, který byl přesunut na O3T EU CopyFX account. Takže v tuto chvíli odpojíme tohoto robota, respektive tento účet od starého robota, unsubscribe from trader, klikám na toto tlačítko a skutečně jsem v tuhle chvíli po kliknutí na yes odpojen od té původní strategie a v subscriptions je vidět, že můj účet není spojen s žádným traderem, takže v tuto chvíli nepřijímá vůbec nic. Pokud chci připojit k novému účtu, k novému nastavení, tak jdete jednoduše do Investments a MT5 Traders Rating. V MT5 Traders Rating zadáte do horní vyhledávací lišty O3T EU. Opakuji O3T EU. A po potvrzení získáváte přehled stávajících robotů. Protože chcete připojit robota VV, ten je tady, na začátku to dvojité VV, jinak tady je robot Revontulia, tady je robot PRC, tady je manuálně ovládaný robot Goldar a tady se chystá a připravuje se robot ALC. Takže my chceme připojit k robotovi VV, ať to zůstane stejný účet, připojený ke stejnému robotovi, takže vybírám tento účet, klikám a po otevření se dostávám do nastavení připojení a je to úplně stejné, jako to bylo na začátku. Kliknu na tlačítko Subscribe to Trader, potvrdím ano, chci subscribenout k tomuto traderovi a v tuto chvíli je robot nově připojen, respektive účet připojen k robotovi, který už přijímá signály od účtu O3T EU. To je celá práce, kterou potřebujete udělat, když máte MT5 účty. Pokud váš robot, nebo pokud váš účet je něco jiného než účet MT5 Pro Cent, to znamená, máte tady vidět nějaké jiné účty než MT5 Pro Cent, tak prosím, ozvěte se mi, bude nutné vytvořit účty nové typu MT5 Pro Cent a ty bych asi buď s vámi udělal individuálně, nebo připravím opět krátký jednoduchý návod na to, jak vytvořit tento účet pro robota VV a pro robota Revontulia. Takže to je všechno, děkuju a u dalšího videa ahoj.